To asi potrvá, ale bude to hezký. Projekt sauna započatý. Za mintovými dveřmi bude malá přeslékací místnost a pak tady bude sauna s okýnkem sem, kde tady bych chtěla to nějak zvelebit. A tady bych to chtěla nějak skopat, ať je tady hezký odpočívání a ochlazovací káť. Takže plánem, než začne plně mrznout, je tady co nejvíc vysázet věcí, u kterých si jsem jistá, že by tady měly nějak jako být ty ostrůvky, protože saunu můžu kutit, i když bude mrznout. Tak jo. Jdeš akorát čas. Schubli asi.